V Hlučíně již dlouhá léta působí v areálu hasičského záchranného útvaru veterinární klinika. Ta zorganizovala den otevřených dveří, při kterém představila svou techniku a další pracoviště. Naši hosté dneska mohli vidět nově představené polní veterinární pracoviště, naši polní veterinární techniku laboratorní, no a potom samozřejmě komentovanou prohlídku veterinárního ústavu a všech našich pracovišť odborných. Po krátkém zahájení provedl kněz vysvěcení techniky. V první řadě bych vyjádřil radost z toho, že Hlučín je živý dalšími a dalšími prvky toho života. Dnes třeba v podobě veterinárního ústavu, který je známý, který působí po světě, který se může chlubit nejvyspělejší vybavením, technikou, předpokladám i schopnostmi. Místní odborníci poté provedli příchozím prohlídku připravené techniky i prostory samotné kliniky. Tady ten pejsek je veterán, desetiletý, je to specialista na zbraně, na vyhledávání zbraní, ale vzhledem k tomu věku, no, už ho potkávají související potíže, to znamená, tady je kvůli perineální kýle oboustranné, takže byly operované, takže a související zákrok kastrace. Takže momentálně je doléčovaný po těchto chirurgických zákrocích. Mobilní operační sál nebo polní veterinární pracoviště, to je vlastně modulové zařízení vojenské veterinární služby, kde se kromě, řekněme, běžného ošetření těch služebních pejsků nebo jakýchkoliv pejsků dá provádět i operace, běžná ošetření, laboratorní vyšetřování. Jsou tam věci pro provádění nějakého běžného veterinárního dozoru v polních podmínkách. Takže je to takové víceúčelové zařízení, není to otázka pouze, řekněme, jenom toho ošetřování. K nahlédnutí byl kontejner s přístřežkem vybaven k zubnímu ošetření, operacím i laboratorním potřebám. Defender k detekci otravných látek, polní laboratoře a další prostředky polního veterinárního pracoviště. Ten obsahuje speciální přístroj pro rychlou detekci biologických bojových prostředků, kterému se říká RAPID. Jo, takže to je v podstatě jednoučelové zařízení, které je určeno pro detekci biologických bojových prostředků. No, tady vyšetřujeme nebezpečné nákazy zvířat, mimo jiné to může to být antrax, tularemie, bruceloza, případně další onemocnění nižšího kategorie, jako jsou salmonelozy a tak podobně. Naše zařízení má pro potřeby ať už teda armády České republiky nebo integrovaného záchranného systému ve svých počtech zásahové skupiny, které jsou schopny na požádání nebo na vyžádání ať už teda integrovaného záchranného systému nebo armády České republiky prostřednictvím stálého operačního centra vyjet téměř kamkoliv. Svět se vyvíjí i po technické stránce překotně, rychle. V tomto případě je také možné vidět, že ta technika pokročila a navíc v armádě je nutná mobilita, takže se to převeze na autě, v kontejneru je to a vyloží se podle potřeby kdekoliv ve světě. Z Hlučína Lenka Racko.